Nová sociální síť Clubhouse je hit. Putin údajně vlastní sídlo za 1 miliardu eur a česká herečka vyhrála prestižní pornocenu. Ahoj, je tady další středa a s ní i další Fresh News. Dneska o Clubhouse, Putinovi, ale i pornu. No tak pojďme na to. Začínáme skvělou zprávou od české vlády. Ta v pondělí zakázala používání plastových příborů, talířů i brček. Cílem nového zákona je omezit používání plastů, které používají především fast foody a velké akce v řádech tisíců tun. Schválený zákon teď poputuje do sněmovny a pokud projde, změny bychom se měli dočkat už letos v červenci. Českem hýbe nová sociální síť. Zapomeň ale na lajky, na hezké fotky nebo videa. Pro novou platformu Clubhouse totiž potřebuješ jen svůj hlas. Při používání se tak vůbec nemusíš dotknout telefonu. O to lepší, ale musíš být řečník. V aplikaci se můžeš přihlásit do jednotlivých místností, kde na různá témata uživatele komunikují. Vše ale pouze v reálném čase, bez možnosti si diskuzi zpětně poslechnout. Apka tak vyvolává syndrom FOMO, tedy Fear of Missing Out, což je nepříjemný pocit z toho, že něco důležitého zmeškáš. Clubhouse je na scéně už téměř rok, ale skutečným hitem se stává až poslední dny. No a navíc je jen pro vyvolené. Do apky se totiž dostaneš jen přes Apple zařízení a na pozvánku, které má v úvodu každý uživatel jen 2. Odměnou ti ale bude poměrně exkluzivní obsah, kdy můžeš být posluchačem, ale i aktivním speakerem na tzv. Stage mezi osobnostmi typu Petr Mára, Janek Rubeš či Kazma a Dominik Ferry. Nebo v místnosti, kde řeší rap, hudbu i psaní textu Kellyn, René Dank, Maniak i Dorian. Budoucnost Clubhouse, který spoluvlastní známý komik Kevin Hart, je ve hvězdách. Aplikace ale už stihla oznámit plánovaný grant pro tvůrce. Brzo se tak nejspíš dočkáme možnosti obsah monetizovat, tak jako je běžné například na YouTube. S rostoucí popularitou ale exkluzivní a hodnotný content střídá čím dál víc konverzací, které spíš než inspiraci přináší jen plkání. Celá apka má za sebou už i jeden z prvních skandálů kvůli místnostem, kde se debatovalo na různá antisemická témata. Ty mi do komentáře napiš, jestli už Clubhouse máš a co si o něm myslíš. Vladimír Putin má palác za 1 miliardu eur a vydržované milenky. S tím zpoza vězení přichází Alexej Navalny. Opoziční politik a bloger loni téměř zemřel po otravě jedem novičok, přičemž se po 5měsíční léčbě na německé klinice vrátil do rodného Ruska, kde byl okamžitě zatčen. A právě z vězení zveřejnil 2hodinový dokument, který ukazuje nejdražší palác na světě, který je údajně stavěn pro Putina za peníze ruského obyvatelstva. Navalny se svým týmem z nadace pro boj proti korupci získal plány a fotky interiéru sídla, které obyčejný člověk jen těžko pochopí. Stavba za 1 miliardu eur stojí na pobřeží Černého moře, má vlastní vinice, přístav, dovezený kostelík z Řecka a stojí ve vyhlášené bezletové zóně. Součástí je kino, pekárna, 2 lázně a pro prezidenta, který miluje hokej, i vlastní ledová plocha. Řeč je i o 47 prémiových gaučích nebo držáku na toaleťák za 1000 euro. Autor dokumentu se ale nejvíc baví nad místností, která je dle plánu označená jako místnost pro kouření vodní dýmky. Při pohledu na fotku je ale jasné, že tady o dýmku nepůjde. V dokumentu ale nejde pouze o luxusní sídlo. Autor rozebírá i zdroje, odkud Putin peníze čerpá. V závěru videa zazní, jak Putin schání peníze pro své milenky, nebo také dohoda s oligarchy, kterým dle blogera dovolil rozkrádat státní ekonomiku výměnou za 10% ve formě úplatku. Právě díky nim má stát celý palác, na což reaguje mluvčí prezidenta se slovy, že se jedná o nepravdu. Putin není vlastníkem paláce a dokazovat to mají pravidelné majetkové přiznání. Navalný mezi tím z vězení baví na Instagramu a na víkend zvolává demonstrace po celé zemi. A demonstrace probíhají i v Nizozemsku. Tam se lidé bouří proti zákazu nočního vycházení. Ten byl zaveden poprvé od 2. světové války, denně od 21 hodin až do 4:30 ráno. To se nelíbí tisícům mladých vandalů, kteří řádí v Amsterdamu, ale i dalších městech a ničí výlohy obchodů, autobusové zastávky, ale došlo i na podpálení odběrového centra nebo odpálení mostu. Protesty pokračují už několik dní a policie zadržela už 100 demonstrantů. A pojďme k něčemu klidnějšímu a pozitivnějšímu. Máme pro tebe rozhovor s výrobci šperků pro ty nejznámější světové celebrity. Anička a Vlado Škardovi jsou talentovaní manželé z Friedlandu v severních Čechách, o kterých se v Česku moc nemluví, jinak je to ale ve světě. Jejich šperky nosila na hlavě třeba Khloe Kardashian a jedna z objednávek putovala i do domu zpěvačky Beyoncé.
inspirativním článku rozebíráme tzv. Halo Crowns, jejich výrobu, která trvá i několik dní, i spolupráci se Charlottou a ambice biznis rozjet i v Kalifornii. Rozhovor vznikl díky Refresher Plus. Odkaz na něj najdeš tady dole pod videem. A začali jsme dobrou zprávou, tak pojďme i skončit dobrou zprávou. Česko má dalšího porno Oscara. K loňskému ocenění za nejlepší zahraniční herečku si letos připsala výhru v kategorii nejlepší zahraniční lesbická scéna a spolu s kolegyní Leo Silver tak může slavit. No a to je pro dnešek vše. Tak je důležitý připomenout, že jako každou neděli i tuhle vyšlo nové video. Tentokrát se moje kolegyně Kateř ptá v ulicích, co vám hraje ve sluchátkách. Tak si to nezapomeň pustit, ať máš inspiraci, co poslouchat, dej nám like, odběr, no a v komentářích čekám na tvůj názor na Clubhouse. Tak čau.